Koncert vítězů přivítala Sukova síň Pardubického domu hudby. Mladí talentovaní muzikanti, kteří uspěli v soutěži Hraj online, si zahráli spolu s houslovým virtuózem Václavem Hudečkem a souborem Barocco Sempre Giovane. Já se specializuji na to, že vystupuji často s mladými muzikanty, a nejen houslisty, ale i pianisty, čelisty, protože myslím si, že je povinností každého starého muzikanta, který už má nasbírané nějaké ty zkušenosti, tak představovat právě nastupující mladou generaci. Zněly slavné skladby Vivaldiho, Bacha nebo Mozarta, na varhany, hoboj, trubku i housle. Bylo to výjimečné spojení dvou generací, podpořené Barocco Sempre Giovane, souborem, který tak trochu symbolicky také začínal jako seskupení mladých a začínajících studentů. S panem Hudečkem je spolupráce vždycky velmi příjemná, spolupracujeme s ním už v podstatě mnoho let a vždycky to je radost, dobrodružství, zábava, můžeme si to jenom chválit. Je to ansámbl mladých muzikantů, kteří jsou vždy perfektně připravení. Už na první zkoušku to vlastně umějí, takže je to radost s nimi hrát a dneska jsme to zrovna počítali, že už jsme společně zahrali určitě minimálně 150 koncertů od té doby, co se známe. Pardubické hudební jaro a komorní filharmonie tradičně pomáhají růst mladým umělcům. Je to pro ně obrovská příležitost poznat mistry svého řemesla a vyzkoušet si velká pódia. Thank you.